banda YouTube. Tylko sprzekał od sas. No. A jest taki moc? Ja jestem miał od sas. Ale dáme zase blízko se šplotu, jo, jen tak tě upozorňu. Ne, to stříhal normálně živej, normálně vydrátěnej, i pogumovaný. No, to do trojky drátu, já vím, nebo do dvojky. V pohodě dáváme. To je prostě výborná, no. Hej, aby tam pak nebyl titulek. Stříhá živej chlup i vydrátěnej. On to tam dá. Telefon 0,